Maria, Pavlo! To si udělala schválně snad, ne? Můžeš to prosím tě dojít aspoň utřít? Deniso, pojď ke mně. Děkuju. Ne, počkej, počkej. Kam jí chceš jako vzít? Do toho ti nic není, pojď. To se tady jako hodně budeme rvát? Komu si myslíš, že pomůžou, až se začneme rvát? Já půjdu s váma. Ty se určitě rvát nebudeš. Ale předtím si ještě dáme něco k jídlu, co? Deniska má určitě obrovský hlad. Já my si nějak něco vyberem, počkej. Mám tady hotovky. No, co třeba řízek, holky? Jo, ten maj. Jo. Já jsem... Co je? No, jo. Vím jenom nějak. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.